Nazdar lidi, tady je Nakaši a vítejte u dalšího videa z Biathlon Manie. Jak můžete slyšet, tak můj hlas je naprosto v dezolátním stavu. A to je z důvodu, že jsem teďko týden byl nemocný. A možná jste si to nevšimli, ale já jsem vydával předtočený videa, poslední dva dny už jsem ani předtočený videa neměl, takže nevyšlo nic, bohužel. Ale dneska jsem si řekl, že už se pokusím něco natočit, ale jak se mi slyšíte, ten hlas ještě není úplně v pohodě. Takže já doufám, že to dneska budete tolerovat a že naopak oceníte tu moji snahu pro vás něco natočit. Tak, a vracíme se sem, kde jsme minule skončili. Já jsem tady ještě trošku trénoval a od té doby mi tady naskočily nějaký novinky, hlášení a dokonce jeden dárek, takže na to se můžeme taky podívat. Tak a mimochodem, kdybyste slyšeli nějaký prázdný pasáže, tak to zrovna kašlu, takže to většinou střihám v editaci. Takže, novinky. Vývoj. Turnaje se blíží. OK. Fajn. Oslavujeme první výročí a máme pro vás dárečky. To zní zajímavě. Fajn. 150 gemů, to jsem možná dostal. Těžko říct. No, to je jedno. Pak je to hlášení. A prohrál si. A výborně, k tomuhle jsem se chtěl dostat. Protože vy tady vlastně můžete na mě útočit. Nebo vyzvat mě na souboj. A já bych chtěl vidět, nebo chtěl bych zkusit, kolik z vás na mě takhle zaútočí. A pokud budete chtít ještě nějaký další díl, tak to potom krásně takhle zkontrolujeme. A uvidíme, kolik z vás mě porazilo, kolik z vás mě neporazilo a tak dále. Každopádně zatím je to tady 1, 2, 3, 4, 5, 6 lidí. Tak já doufám, že přijmete tuhle tu moji výzvu a že se připojíte do hry. Jak připomínám, odkaz na hru je zase dole v popisku. Přijďte si zahrát se mnou, přijďte mě zkusit porazit a uvidíme, komu z vás se to povede, komu ne. A pak si to tady v příštím díle takhle ukážeme. A schválně, jenom tak pojďte to zkusit. Nic vás to stát nebude. A já budu mít aspoň nějakou motivaci se zlepšit. Tak, a ještě tu máme jeden dáreček. Tak, Dušan nám poslal dáreček. Vyzvednout a poslat. $120. To jde, to je docela dobrý dáreček. Tak. Dobře, a co budeme dělat dneska? Dneska, jak říkám, já jsem tady trošku trénoval to střílení a počkat, tak tady bychom měli taky poslat dáreček. Já, yeah, ok. Tak, dneska se koukneme k trenérovi. Tak, vlož do banky peníze. Jak? Aha. Ok. Vklad $120. Jak to, že mám jenom $120? Zajímavý. OK. 108. Stav účtu. Jak to? Poplatek za vklad 10. No sakra. OK. No dobře, tak snad to bude časem jako nějak se zúročovat. Možná. Tak, dobrý. A máme splněný quest, takže dostaneme $200. Výborně. Tak, teď přemýšlím, jestli si to tam nevložit taky, ale možná je budeme potřebovat na něco dalšího. Tak, trenére, povíš nám něco? Podepiš smlouvu se sponzorem. Tak jo. Hej, tady sponzor v autě, v limuzíně dokonce. Tak, letecká společnost, mobilní operátor. Získáš $120, platnost smlouvy 10 minut. Nějaká zvláštní smlouva, poslyšte. Ale mám zajímavý podpis, to je pravda. Tak, co třeba podepsat tohle? Tak fajn. Dobře. Tak, dobrý kšeft, že?
No, já si myslím, že jo. Tak. O, dosáhli jsme úrovně 5. Výborně. Tak, ne, počkej, to jsem nechtěl, yeah. Tak. A co dál? Vyhraj 3 duely. Aj. No, moment, takže. Fitness centrum. Moment, ale to už jsme. Jo, takhle. Takže každý fitness centrum mi to zvýší o jednu výdrž. To zní fajn. Ale tady, trénink. My jsme si měli trošku zvednout tohleto. Možná taky tohle. Tak. No, obchodník. Co tady obchodník? No to teda ještě, no, jaksi nemáme. Takže to zatím necháme bejt. A mám vyhrát 3 duely. Fajn. Pavel Hříva, jestli to čtu dobře. Tak zkusíme tohodle. Tak. A jinak zase připomínám, pokud budete tuhle tu hru hrát, tak určitě nezapomeňte zautočit na mě, protože na to já se hodně těším. Tak, zatím to vypadá, že jsem vždycky prohrával, takže nic moc, no. Já už jsem zase dlouho nehrál, takže jsem z toho trošku vypadnul. Zkusíme se dostat trošku před něj, pomocí C-čka. Tak. Dobře. Teďka přijde ta střelnice. Tak, a teď to musíme zvládnout úplně krásně. Aj. Tak to je špatný. Tak jedem. Už jede za náma. Tak. Dobrý. A zvládli jsme to. Výborně. Tak, hříváč. OK. Tak jo. Takže to jsme vyhráli. Tak, a zkusíme ještě někoho dalšího. Tak, tady Alex Lukas. Tak, uvidíme, jak se nám to povede. Skvělý start, OK. Výborně. Trošku ho předeženem, takhle. Je to docela nefér, že on nemůže používat tyhle ty boosty. Ale nevadí mi to, že ano. Tak. No, nesmí ho nechat dohnat nás. Tak, super, a jedeme. Ještě máme 2 C-čka. A jsme ve finiši. Výborně, super, tak jo. Tak, a máme tady Button a Matyáš a Radek a Pavel Grčmal. OK, tak zkusíme tohle Button, OK, zkusíme ho porazit. Ale koukám tady, že mám ještě poštu. Wow. Tyjo, super lidi, děkuju, že jste se připojili a že jste mi napsali. Toho si fakt hrozně vážím. A já se to přečtu v offscreenu, ale určitě mi můžete napsat, pokud chcete, pokud se připojíte. A určitě mi nezapomeňte vyzvat na duel, protože já se na to hrozně těším do příštího dílu, když si to tak jako shrneme, jak moc jsem vyhrál či prohrál, no. A já se právě po tomhle tom dílu pokusím potrénovat co nejvíc, abyste to zase neměli tak lehký. Takže jsem sám zvědavý, jak to dopadne. A
kolik z vás se připojí a jaký budou výsledky. Hlášení. Tak, fitness centrum, ok. Postavíme si ještě jednu. Tak. Jo, a duel jsme chtěli ještě dát proti Batnovi. Tak. Dobře. Tak. Dokonalý start, výborně. Fajn. Trošku jsme mu ujeli, což je dobře. Tak. To bych mohl trošku céčknout, aby jsme to měli trošku pojištěný. Tak. Teď se nám načetl booster, ale my jsme teď u toho u střelnice. Takže to odstřílíme. A raz, a dva, a tři, a čtyři, a pět. A jdeme na to. Výborně. Tak. A enter. A Cčko. A Cčko. A jsme ve finiši. Výborně. Tak, krásný čas. 45. Tohle to by mi minule stačilo na tu výzvu. Je škoda, že jsme to nezvládli, ale aspoň je vidět, že se zlepšujeme. Získal si ocení skvělá forma. Výborně. Tak. Pokračovat. A vyzvedneme si odměnu u trenéra, $400. Tyjo, kdyby trenéři za všechno platili, to by bylo úplně skvělý. To bych si možná do nějakého sportu taky pustil. Nauč se běh klasickým stylem. Dobře. Tělocvičná, aha, ok. Běh klasickým stylem. Tak. Jo takhle, to já zase kupuju. Tak jo, no. Co to bylo? Já nechci zapět za ty diamanty. Jo tak, ono to jde jenom jedno na jednou. OK. A fajn. Takže tady můžeme taky trénovat. Co je tohle? Ocenění. Jo, jasný, to jsme dostali tady. Super, takže tady jsou i achievementy. Wow. Musím přiznat, že na to, že tohle je taková ta klasická onlineovka, taková ta klikačka, tak tahle hra mě pořád překvapuje a velmi příjemně, protože je to tu hrozně promakaný a je to tu hrozně interaktivní, což znamená, že vy se do toho musíte zapojit a nejenom nakliknout nějaký úkol na 10 minut a čekat, až se splní. Takže já si myslím, že tohle to můžeme hře pochválit. Tak, a co teďko? Trenér, jasný. Nauč se běh. Jo, to už jsme se naučili, OK. Hlášení 4. Šmária, OK. Tak, tohle to bychom měli trénovat častěji. Tak, tohle to taky. A mezi tím spustíme tady nějaký. Vylepší si běžky Alpinal Colorado. OK. Výbava. Jo tak. A bude to trvat 10 vteřin. OK. Já bych si mohl koupit taky tu ty lepší, že jo? Ale... no. Já bych si mohl taky koupit lepší dres. Na výdrž. Na střelbu. Boty. Ty jo. OK. Já si koupím tohle. A přijdou mi za 2 minuty. Tak. Co pak je tohle? Nyní jen za 149. OK. To se mi zase úplně nechce. Tak. Ale samozřejmě... Pokud na to gamy máte a dostali jste jich 150, tuším, od toho začátku, tak proč ne, že jo? Jo, trenér, tak. Získej překvapení. Aha.
Je počkat. Dostali jsme nějaký... Aha, ok. Tak to... To je něco jako odměny za to, když budete hrát každý den. To je super. Takže... tady můžete střílet a dostávat různé dárky. Což je super. Tak jo. A dostaneme za to ještě $200. Úspěšný nováček. A hele, trenér nám zkrásněl. No, výborně. Tak jo. Naučte nové schopnosti. A já jsem Jessica. Ahoj Jessica. Nevypadá moc jako trenér, ale... Je to sportovní manažerka, ok, ok. Mluvil ti o mě Dušan. Ne. Fajn. Jak se mám naučit nové zkušenosti? Nové dovednosti? Naučit nové schopnosti? Takhle, ok. Takže budeme muset počkat, až se tohle to splní. Mezi tím tady nahlášení, ok. Mohli bychom ještě vylepšit tyhle ty běžky. Tak. A koupit si tohletu kombinézu. Taky no. Zase to zatím nemůžeme. Tak, v tělocvičně. V jejich klasickým stylem, ten potřebujeme vylepšit, no. Výstavba. Fitness centrum, výborně. Tak. Obchod. Tak. Co ty, sponzore? Podepsat. Jasný. To je zajímavý. Tak. Uložíme si do banky nějaký peníze. Tak. A... Tam máme 882. Ježíš Maria. OK. Nevím, co to dělá ta banka. To si nejsem úplně jistý. Ale OK. A na tohle to teďka nemáme. Jej. To je špatný. Tak bychom měli zase potrénovat tohle to. Aby jsme dostali nějaký peníze. Tak. Super. Dostali jsme za to $124, výborně. A v tělocvičně. Tak jo, no. Hášení. Už máme kombinézu, super. Dnešní úkoly. Co je tohle? Těžko říct. Použít traťový bod. Co to je? Co to je? Na co to je? Jak se to dělá? Ale no jo. Jo, takhle. Jasně, takže to je jednorázový vylepšení. OK. Tak jo. Tak zkusíme, jak to dopadne. Dokonalý start, výborně. Do kopce použijeme Cčko, aby se nám trošku lípilo. Tak. Tak, z toho kopce musíme zvolna. Cčko. Tak. Další Cčko, výborně. A... Já, to bylo těsný. To bylo hodně těsný. Tak, enter. A už doplatíme do cíle. Tak. 40 vteřin, 41. To možná dáme po těch 46. Jo, dali jsme to dokonce po 45. Což je náš nový rekord. Tak, výborně. Super,
Takže tohle jsme splnili. Převzít odměnu a absolvují trénink na třetí ostršont. To jsme zrovna udělali. Každopádně, já už tady dneska nebudu svůj hlas přemáhat. Já doufám, že jste rádi, že jsem se pro vás takhle trošku přemáhal, abych natočil tenhle ten díl. Fakt se vám omlouvám, že zním takhle, ale nic s tím nenadělám a popravdě ještě včera jsem nemluvil vůbec. Takže už jsem chtěl něco natočit. A já doufám, že se vám dnešní díl líbil, že opravdu aspoň oceníte to, že jsem se snažil to pro vás natočit. Doufám, že přijmete moji výzvu a vyzvete mě tady v té hře na duel. A určitě dejte tyhle z té hře šanci, protože jak říkám, mě osobně začala hrozně bavit. Odkaz bude dole v popisku, pokud si chcete zahrát. A ode mě to bude pro dnešní všechno. Já doufám, že jste se u dnešního videa bavili, že vám nevadil moc ten můj hlas. A uvidíme se u, dejme tomu, dalšího videa, pokud budete chtít, pokud si ho odhlasujete lajkama. A já se rozhodně těším na to, kolik z vás mi napíše a nebo mě vyzve na souboj. Takže tak, to je ode mě všechno. Já se s váma loučím a ahoj.